Opakování geometrické útvary, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Pře tady si prohlédnu geometrický útvar ABCD a dovoluji si tvrdit, že je to čtverec. Tak, délka strany AB, což je úsečka AB, rovná se 15 mm. Jdeme na to. Ano, je to správně. Vybírám a zaškrtávám. Já tvrdím, že je to čtverec, čili délka úsečky, délka strany BC by mělo být také 15, cm, 15 mm. Pardon. Tak to teda změřím. No, mám pravdu. Je to také 15, takže žádných 20 mm. No a CD, to by měla být pravda. Když je to čtverec, tak jak já to říkám, tak by i tohle mělo být 15. Ano. Je to čtverec, všechny strany jsou stejně dlouhé, tento prostřední výrok o straně BC není pravdivý. Jdeme dál, jasný, vidím obdelník KLMN. Strana KL rovná se 2 cm. Přeměřím, ne, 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 ne. 2 cm, to by bylo sem, tohle jsou 3 cm. Nebudu zaškrtávat, Strana NK 3 cm, no to by muselo být někde až takhle dlouhý, tohle to je krátký, to není pravda, nevěříte? Tak se podívejte, 1 cm, to nemůže být. Tak ani druhý výrok není, no a MN 3 cm, ano, to je stejně dlouhé jako KL, ještě se přesvědčím. Ty 3 cm, co jsem naměřil tady dole, tak i ta protější strana je stejně dlouhá tady je pravdivý a zeleně zasvítil, takže opravdu je to tak. Jenom jeden výrok, jdeme dál. Trojúhelník RST, tak jdeme. Délka strany RS rovná se 20 mm. Přiložím ke krajnímu bodu nulu, odečítám 2 cm, což je 20 mm. První výrok je pravdivý. Strana ST, tak to vemu takhle. ST, 1 cm, 5 mm, ano, to se rovná 15 mm, i tento výrok je pravdivý. Že by tady u této úlohy byly všechny výroky pravdivé, hm, škoda, nejsou. 2 cm, 3 mm, Trojka tam sice je, ale tady je napsáno 3 cm. Takže délka strany TR není 3 cm. V tomto cvičení jsem se pěkně procvičil v měření jednotlivých stran daných geometrických útvarů.